takhle jablka vyčistíme, jsou umělý, vole, tak pěkně, vole, tak nádhera, vole, tak pěkně, a ten čuň se otráví z toho, tak nádhera přímo, vole, se zahrádky. Tady pičovému jako vázu, tak až musí, vole, tak pěkně, tak, jo, tady, vole, co to je, kuva, za sračku tady to. Tak, vole, to ani nevím, že tady mám, vole. Tak, pěkně, pěkně, tady vysavač, jo, tady tu, to nevím, co jsem vzal tu hadici, dobře. Ty, vole, ten masiv, vole. No ty vole, tak ten je mega silný. Počkej, co kdyby s tím vysal moje péro? Já to dám na opo... Ty vole! Ty pičo, ty máš ještě větší silu, vole, tak to necháme tak. Já pak toho šumina vysaju tak. Ten se tam do toho vejde, do toho vysavače, jak to dále. Tak pojď sem. Co to do prdele, co to dělá, jdu za ním, vole, za tím kokotem. Nazdar šuráku. Ale tady jsem ti připravil jabka a koukej ještě, jo. Ten koberec, ty záclony. No co to dělá, ty vole, počkej, vypni to. Koukně, to je silný, vole. Ty jsi blbý jak štěr v míchačce, vole, musíš to otočit. Ale, koukej. No počkej, jaký vole. Štěr v míchačce, vole. Ty vole, ty jsi to dal obráceně, že jo? Co bych dal obráceně, vole. Ten motor, vole, tady je filtr. Píčo. Musím ho dát sem. Ale co? Tak. Píčo, ty jsi jako minici, vole. Kurva, co s tobou dělám na prdel? Ty vole, co jsi udělal? Vole, to je horší jak ta tvoje Fevi, to je horší jak Polonez, vole. Spíš jak ta tvoje turbo dieselová oktávka, vole. No, no to je pravda, vole, taky to je rotačka. No. Tak, pěkně, já mám ještě čerpadlo přenastavený. Super, vole. Tak, srolujeme to a ten koberec s tím nevysajeme. Tak. Co tam děláš, vole? Já háte pod tu skříňou. Raz, dva, tři. Kurva, no, může mít spad, vole. No, může mít chrápat, vole. Počkej. Musíme to zvednout, pojď. Výkovni to spod toho. Ale co bych měl dělat, ty na tom stojíš. Oba dva na tom stojíme, počkej. A piče, já to nápad, držím. Podložíme to porno knihama. Proč bych si koval porno knihy, když si to... Když se já tím pornem můžu zajít. Za jakým pornem si můžeš zajít? No nějakou děvku. Raz, dva, tři. Kurva. To je absolutně na hůvno. Růže, to je půže. To kurka, vole. Co kdyby jsme to dali pryč tu skříň? Ne, nedáme. Mám nápad. Tady mám takovou klapku. Co to ještě... kurva je? Ano. To je ještě po dětkovi, to jest no. Sem přivažeme. Tak a pojď. No dobře, tak já jedu. No moté, pičo. O, to funguje líp než guvno. Je to spadne, tak to je na tebe. Ne, je to na tebe, protože ty jsi to vymyslel. No, nádhera, vole. Tak a můžeme tu mrtvou, tak a můžeme to vyníst. Kurva, proč to nejde? Ty vole. Kurva, ty vole, to je nějaký silný, ty vole, co jsi tam udělal s těma dveřma? Do prdele. Ty jsi skřípl nohu, ne? Ne, neskřípl. Co kdyby jsme to skříni spustili? Počkej. Se usmíváš jak... Vyhodíme to z okna. Se usmíváš jak kreten. A co si ty? No pojď, vyhodíme to z balkonu. Tak, kurva, já se nevejdu. To! Ale vejdeš. Pičo. Já tě spustím. Já jsem lanovník normálně. Lanovník, ty vole, počkej, tak. Po tebe poštu ten koberec. A pojď. Jsem Harry Potter. Pojď. Tak. Jo. Kurva, co děláš? Tak jo, vole. A máme to. To bylo přesně vymyšlené. Akorát, no jak se dostaneme dovnitř. No ty vole. Tak. Tak, kurva. Co by se to tam přehodilo jako vidět? Ne, tak to tam přehodíme. Kurva, Jo. Do pičí. Dobře, děhle. Orvám povol na traktor, koukej. To děláš mám ty. Nápad. Ním. No dobře. Ty jsi dobrý kokot. Můžeš mě zmumifikovat a hodit do řeky, jakože se nic nestalo. To je jak já, ty vole, než jsme se stěhovali, jak jsem maloval ten byt. Jo, to je pravda, vole, to bylo strašně, jak jsem dal ten guláš, vole. Vymlátíme to, taky už to je před 20 let, vole. No to je pravda, vole. Tak. Přes 30 vlastně. Ňu. Teď ty vole, počkej. Já tě jdu tahat. Vytáhni mě. Ty jsi těžký, jak starý hovado. Tak jsem vnitř. Pojď, já teď vytáhnu tebe. No. Ne, já vytáhnu ten koberec a pak vytáhnu tebe. No jasně, vole. No, super. Tak,
Tak a teď mi vytáhni ještě mě. Ale máš kovatinu. No dělej! Kurva! Kde je ten kreténu? Kurva! Rozmlaďo jsem si bavko, teda mlaďo jsem si prdel. To, a co si ty vole, že jsi na mě hodil kovadlinu, ty vole? Já jsem na to nehodil. Počkej, ty to přeřežeme. Ne, vole, spustíme to. Ne, přeřežeme to. Ne, já to pustím kovadlinu jak minule. Tak, hotovo. Hrnečku! Otřes se. No kurva drát. No já pěrdu. Nevadí, to je masný flek. To je modrá barva. Kdo by měl v obýváku barvu, ty vole? My dva. Maximálně debil jako seš ty. Počkej, víš, že debil má IQ pod 20, takže ty jsi dělal ty IQ testy přece. Ne, ty jsi dělal IQ testy. Já, mě vyšlo 120. Mě vyšlo 105. Jako ta škodovka. No. Mě vyšlo 100, co? Mě vyšlo 125 vlastně. Mně vyšlo 136. Mně vyšlo 140. A existuje škodovka 140? Ne, ne. Počkej, my se tady nebavíme o škodovkách. Ale o, ne, ale o IQ, ty vole, počkej, rozmazali jsme to, my jsme blbý, vole. Přikryjeme to takhle. No to přikryl teda, vole. No, co teď s tím, ty vole? Nevím, vole, nový. Dáme nový koberec. Přikryj to. Ty vole, to jsem přikryl. Tam počkej, dám peřinu přes... Počkej, vystřídáme to. Ne. Ano, ano. Ano. Tak. Tak pizza, teď si s tou udělej záhon, vole. Ne. Ale jo. Koukej. Tam dám pneumatiku. No přesně. Koukej, tak. Teď se... Tak. Kytky jsou těžké. Kurva, ten traktor je těžký. Jaký traktor, vole? No tak guma od traktoru. Víte obyčejná 14 z oktávky, vole, tak. Já ti dám 14 z oktávky. A je to. A je to v dupě. Dupě. Dupa, vole. Dupa, pizda i křáky. Tak, no. Pičo, vidíš, když to ještě sfichtoval. A jo. Tak. Ale je to pěkné, co? Ako kokot. Ako debil. Můžeme se koukat do řití a přesto si honit. Co to měláš?